příští den v úterý o 7 hodin se v základní škole Kaplického hudobí uskuteční jistě velice přínosné a milé setkání s občany lokality, které se bude týkat výstavby silnice toho druhého napojení průmyslové zóny Liberci. Tady budu jenom konstatovat, že zastupitelstvo statutárního města schválilo změnu územního plánu číslo 89. V principu to je další krok, který umožní v budoucnosti stavbu silnice. Liberecký kraj se zavázal projektovat, my chceme občanům ten projekt ve spolupráci s projektanty, s odborníky na hluk, s lidmi z našeho životního prostředí, možná přijde i primátor, tak chceme představit občanům Doubí tu stavbu, její parametry, tak je to, jaký by měla mít vliv na provoz na 1/35, protože to bývá dost často spojováno dohromady. A protože chceme s Libercem na stavbu té silnice uzavřít nějakou plánovací smlouvu o společném postupu investorů, která jasně vymezní, co bude platit kraj, co bude platit město, tak bychom chtěli od občanů v lokalitě slyšet, jaké si představují kompenzační opatření, tak jak o nich hovořili na jednání libereckého zastupitelstva. A ty budeme samozřejmě chtít, aby byly v té smlouvě obsaženy a aby je zaplatilo město. Protože tak jako v případě ostatních staveb, a pan náměstek Pěter tady mluvil o Turnově, tak máme třeba podepsanou smlouvu s Turnovem, s Ohrazenicemi, s Příšovicemi, se Svijanským újezdem o společné rekonstrukci té silnice, silnice 2/268, myslím, z Turnova na hranice kraje směrem na Mnichovo Hradiště, a tam je jasně definováno, co financuje kraj, co financují obce. Typově je to tak, že obce třeba financují chodníky a nějaká případnost promození kolem těch chodníků, tak stejnou smlouvu budeme uzavřít městem Liberec, protože zatím je to tak trochu na dobré slovo a myslím, že zkušenosti s fungování této liberecké samosprávy jasně hovoří o tom, že na dobré slovo se tam nedá domluvit vůbec nic, takže budeme chtít ještě do komunálních voleb uzavřít městem nějakou dohodu o tom, co bude v budoucnosti, kdo co bude financovat a za jakých podmínek. A ukazuje se, že nejde opomenout názory obyvatel z té lokality, ve které ta silnice bude stát. To znamená, budeme v té smlouvě chtít také nějaký závazek města, nějakým způsobem bude kompenzovat případné škody, které tam ta silnice způsobí. A že se mluví hodně o jakési přístupové cestě směrem na Ještěd, tak chci si to poslechnout přímo na místě od těch lidí, kteří tam žijí a který se to týká. Děkuji, samozřejmě jste na besedu srdečně zváni. Nezapomeňte příští úterý 12. června od 7 hodin.